Čaute lidi, dneska si tam u part 2. Děkuju vám moc za 20 lajků a tady to teda dneska budeme muset uklidit, no. Tak jdem se na to kouknout zblízka a tady je dokonce prostě rostlina. Jdem to vyhodit teda s tou rostlinou. Tak pojďte dál. Teďkrát se tady koukal prostě na polštáře z dolu a tady je dokonce housenka prostě. Chudák, tak musíme ji zachránit. Dobrý, tak mám ji v ruce. Tak ahoj, přeji ti všechno nejlepší. Tak, ale my mezi tím musíme pokračovat. Tak pojďme na to. Tady jsem to docela skipnul, to nezdržuju, ale teď máme už 3 pytle nazbíraný úplně celý. A tady jsem to fakt už skipl rychle, tak už máme 4 pytle. Tak co chcete, part 3?